Já jsem nějaká hoc, jaká bábenka. Hej čavo, já nejsem zingerka, já jsem tanečnička. S kamoškami vykrucáme content, porady, dance, humory. Co zažít chceš, tak přijdeš. Much more than nothing. Přivečka, studioalta.cz 29 november, listopad. A jak mám miluješ, pošleš též cash na hit.com a napokon výkud komu ukázat naše triky do Ameriky. Myslím New York, čavo.